Zajímavá agenda potom je ohledně královské rodiny, respektive není tak zajímavá, tady je to spíše takové jedno z nudnějších klasických jako témat, které je logické, protože se jedná o rodinu, která vlastně vede tuhle zemi, byť jakoby statusově spíše. Co mě ale fascinuje, tak je taková zvláštní obsese třeba českých médiích královskou rodinou, kde vlastně oni řeší jakoby věci, které tady dělá královská rodina, přičemž mám pocit, nebo i jednotlivé členy, přitom mám pocit, že většinu veřejnosti to v podstatě moc jako téma nezajímá. Jo. A podle mě zajímavé téma je, nebo důležité je vědět tady, že král má rakovinu, to jako smutné, ale je to zásadní téma, protože to je panovník a jedná se o závažnou nemoc. A je také v souvislosti s tím, že nebude se tolik, jakoby ne, není tolik na veřejnosti logicky, ale i tak si to řeší docela zajímavě, že prostě třeba se udělalo to, že mu lidé píšou, posílají mu do Buckinghamského paláce různá přáníčka, aby se uzdravil a tak, tak což je takové jako roztomilé, takže to třeba byl natočený, jakoby, jak to otvírá a jako, jak se mu to líbí a tak. Takže občas udělá takové nějaké video a to, že se prostě úplně neobjevuje na veřejnosti, myslím si, že každý chápe. Oni většinou jakoby v podstatě to zásadní, to, co dělají členové královské rodiny, tak kromě toho, že se král, dříve královna, setkávají s různými hlavami různých států, které třeba přijedou nebo dělají někde jinde návštěvy, tak v podstatě ta hlavní práce jejich je, že objíždí vlastně celou zemi a většinou v rámci různých charit se objevují, že vždycky se jdou někam podívat, kde se co bohulibého dělá, aby se jako objevili a pochválili veřejnost a aby i jako každý člověk v království měl pocit, že se aspoň třeba jednou za život buď setkal s králem královnou nebo byl na nějaké akci, kde oni jsou, což je určitě jako fajn agenda. Otázkou je, proč to zajímá jakoby kohokoliv v Česku, protože vlastně pro Čechy tohle není zajímavé téma, ono většinou ani není, ale tím, že média to akcentují jako nějaké zajímavé, důležité téma a dramatizují to, tak tu agendu nastolují, pak vždycky vidím ve vyhledávačích, že ty lidi nebohý vyhledávají Kate a Meghan a přitom to vlastně není vůbec jakoby pro jejich životy zásadní důležité. Ani to není zajímavé. Jako to, že má Kate rakovinu, tak jako, no tak má, je to smutný, ale vlastně ona není následník trůnu, ano, porodila 3 následníky trůnu, stejně jako každá žena prostě, která má děti, tak porodila děti, stará se o něho to o 20. To, že zajímavé je, že manželství že manželství Kate a Williama, prince Williama se tváří nebo médii je prezentováno jako dokonalé a oni jako dokonalá rodina je samozřejmě úsměvné, protože tady se tak nějak jakoby ví po čaru, že princ William jakoby tak nějak pořád utíká ke své milence a že jejich manželství určitě moc jako roztomilé není. Co se týče agendy, tak a jako Kate je milá, no tak je milá, když jde na objektivy, tak každý jako tak se usmívá a je milá, ale ti, co si považují za milou, ji neznají, jaká je v osobním životě. A pravdou je, že vlastně moc nemáme, moc se vlastně jako ani neříká, jaká je v soukromém životě, což je taky zajímavý, protože to už je třeba rozdíl v jiných lidech z královské rodiny. V současné době teda princ William se snaží, teď jsem se musela smát, jak v Česku přebrali nějaký článek a tam napsali, princ William prostě musel opustit nemocnou Kate, aby se šel věnovat svým povinnostem. No stejně jako prostě, když máte v rodině nemocného člena, ale jakoby není přímo od vás odkázaný, leží je nemocným, tak taky jdete pracovat. Jo? Je prostě, to jsou články, které vás jako neberou. Jo? Navíc ona má privátní péči, stejně jako král, král je v pořádku, ten si zaslouží, princezna Kate je princezna Kate, čau, hotovo 20. Jo? Ano, je to škoda, je to smutný a tak dál, ale co? Daleko zajímavější bylo, že kauza kolem takového toho, ona zmizela z veřejnosti po té, co vlastně nahlásila tu svoji chorobu a rovnou řekla, že 2 měsíce nebude na veřejnosti, že bude prostě stonat, což je naprosto normální v pohodě po každý operaci, zhruba to je nějaká ta doba, 1,5 měsíce, 2 měsíce, že se zotavuje, zvlášť, že to operace gynekologického charakteru, což se tak víceméně o tom v podstatě diskutuje. No tak prostě, ale problém je, že média jí nedala pokoj otázku, jestli to nebyla vyvolaná nějaká, ono bylo zajímavé, že vlastně takový to hledá se Kate, kdy se začaly dělat různé jakoby vtipné, jako rádoby vtipné, různé meme a tak na internetu, což samozřejmě stupidní česká média a bulvár a podobně přebrali, wow, hledá se Kate, pro boha, no a co, nikam nezmizela, je nemocná, stoná, že jo.
Takže a ohlásila to, takže všechno v pořádku. Tam bylo zajímavé, že se tohle vynořilo zrovna v době, kdy princ William, teď už nevím, při které to, on byl někde na nějaké akci a tam vlastně řekl prohlášení, že by se mělo zastavit to, co se dělo v Gaze. V podstatě se přihlásil na stranu Palestiny. Ne úplně nepřímo, poměrně jasně. A byl z toho docela průšvih, protože král má podporovat politiku, kterou vede jeho vláda, jeho prime minister, který tím pověřil. Princ William samozřejmě není král, ale je to vlastně v současné době vlastně hned následník trůnu a vzhledem k tomu, že král je nemocný, vážnou nemocí a tak se vlastně jakoby všichni jako čekají, jestli náhodou princ nebude v podstatě vlastně už brzy králem. Minimálně je to následník trůnu a to, co říká, a tím, že už se takhle přiblížil trůnu, že ho má takhle blízko, tak vše je ještě více bráno pod drobnohledem. A toto si prostě nemohl dovolit říct jakkoliv. Dokonce by neměl teoreticky podpořit ani Izrael, ani Gazu, měl by se tomu víceméně vyhnout. Měl by, pokud jde navštívit, může se zajít někam do Gazy, navštívit tam nemocné děti, zároveň by měl také navštívit oběti Hamásu v Izraeli, které se třeba léčí z psychického šoku a i dalších věcí a tak dále, pokud by chtěl zůstat neutrální, což on neudělal. Takže tam byl tenhle průšvih, protože on má podporovat vlastně to, co dělá tedy vláda jejího veličenstva a lidu. A tady je jasná pro Ukrajinu taky, ale pro Izrael. Takže tady to byl celkem průšvih a bylo zajímavé, že zrovna potom do toho se začala hledat Kate. Takže to byla docela pěkná kauza, o kterou já trošku mám pocit z ní, jako by, že měla překrýt tohle z toho fópa. Prince William se od té doby, Prince William se potom na chvilku jakoby stáhl, dělal, že se stará o Kate, teda jako, že s ním byl doma určitě, jako tomu věřím, já to nechci zpochybňovat, ale bylo zajímavé, že to takhle nějak se to překrenulo. Bylo to jako docela zrovna vhodné, že jo, to hledá se Kate, přitom všichni věděli, že doma prostě má rodí pro boha, jako každý po operaci. Takže tohle je asi tak. A jinak tím, že v podstatě oni jsou tak nějak, čili princ William v podstatě bylo dobrý ho na chvíli trošku schovat. Kate, která tam rozdává vždycky svý úsměvy při tom momentě, kdy ji nefotíte, tak má hrozně strhanou tvář, takže tam není, takže co koho, že jo, tak král je nemocný, no taky z toho tolik ne to, takže kdo z královské rodiny, teďko se zase objevují jakoby Meghan, vždycky tam něco, ale Meghan Harry, to je taková kauza, jako je to dobrý, vždycky každý na to klikne, ale není tam nic jako zásadního, no. Co je ale nejzajímavější, je v současné chvíli se bere jako nejoblíbenější členka královské rodiny je princezna Anne, což je vlastně druhorozená dcera královny, nebo dcera královna jedinou. A princezna Kate je, princezna Anne je už jakoby fenomén strašně dlouho, jednak protože to je jediná dcera královny. A jednak proto, že ona byla vždycky taková hodně independent, nezávislá, hodně taková svá. Myslím, že k tomu přispělo i to, že ona byla tím, že byla žena, tak ona vlastně je posunutá, ona byla sice druhorozená, takže měla být vlastně, dokud princ Charles neměl děti, který vlastně tu nástupnickou linii vlastně odsunou, že když máte následník trůnu děti, tak vlastně jsou děti a pak teprve je ten druhý sourozenec. Dokud neměli děti, tak princezna Anne byla vlastně hned další, jako by po něm následník a pak princ Andrew a pak vlastně, vždycky zapomenu toho posledního, jakoby přitom to přibyl, jako, přitom vlastně on je taky oblíbený, ale ta princezna Kate, princezna Anne je taková oblíbenější. No ale protože ona je totiž žena, tak to nástupnictví posunulo až za toho posledního jakoby syna královněnýho. A ono vy si řeknete, no co, teď je to jedno. No ono vlastně není, protože tím, jakou pozici v následnosti na trůn máte, tak podle toho vy vlastně máte i místa v různých při různých ceremoniích a jakoby určitou vážnost té královské rodině. Čili ona jenom proto, že vlastně byla žena, tak ji to odsunulo. A ona na to zareagovala vlastně tak, že se začala jakoby se vnitřně nějakým způsobem distancovala. Ona pořád plnila vždycky svoje činy, ale v podstatě se začala chovat spíš jako žena s lidu a spíš se víc k lidu se vlastně víc nacítila, bych tak řekla. To znamená, že ona
ona prostě porušovala královský protokol a například si sama nosila kabelku, protože kabelky si vlastně zvláště větší, jakoby jo, král asi nemá vlastně nic teoreticky nosit, maximálně úplně něco jako hodně maliličkýho. Ona si prostě svoje kabelky a všechno jako nosila sama. Navíc, když jí královna nabízela, že stejně jako třeba, jak máte takový to princezna Beatrice a princezna Eugenie a tyhle ty další rozmazlený děcka, tak dostali prostě tituly princ, princezna, že jo. A což vlastně ona odmítla, ona v podstatě snad jako jediná z těch dětí královny odmítla, aby královna dala titul a prostě má dceru Zaru a ještě syna, mi vypadlo, pardon, a odmítla pro ně tituly. To znamená, že oni nejsou její děti princezna princ, což všech ostatní dětí královny jsou. Což taky vlastně vyvolalo velký sympatie tehdy, jo, že dneska už jsou to dospělí lidi, kteří mají zase svoje děti. Jo. Takže ona je dlouhodobě velmi svá, jo. Například třeba odmítla, vždycky, když královna nebo někdo přijde, ty, nebo princezna Diana tím byla potom známá, že chodila podávala ruku těm lidem v davu. Princezna Anne tohle odmítala dělat, protože vlastně říkala, že nemůžete vlastně podat ruku každému, takže vlastně tím dáváte nějakou jakoby přednost některým lidem v tom davu takzvaně. Ale jo, třeba těm, kterým se prodrali prostě nejdřív. A se chtěla napít před tím to. Takže ona byla vlastně brána velmi, velmi jako taková víc jakoby z lidu, než všichni ti ostatní. Jo. Že třeba jako není tajemstvím, že nejvíc nenáviděný je královnin miláček, což byl princ Andrew, to je ten, co potom byl zapojený do Pizzagate a dalších. A dneska je vlastně jakoby velmi ostrakizován veřejností, že jo. Musel se vzdát některých titulů, odešel do ústraní, a protože vlastně v podstatě se o něm říkalo, že jako je hodně rozmazlenec. No a měl královnu maminku jako omotanou kolem prstu jakoby nejvíc z jejich třech dětí. Což ono jako taky potom vypadá, že neskončil zrovna slavně, když to ty ostatní jsou daleko vlastně každý nějakým způsobem oblíbený. Veřejnosti tě myslím. No a co se týče tedy té královské rodiny, tak ona teďko, princezna Anne, vlastně zastává paradoxně docela dost práce. A hodně chodí, pokračuje, ona taky vlastně chodí do různých těch charit a podobně. A vlastně v podstatě dělá hodně práce nakonec vlastně za krále ona. To je docela zajímavé. Vygooglete si princeznu Anne. Jako není to žádná na první pohled kráska, je taková jakoby prostě obyčejná ženská, ale myslím si, že ta dělá v tuhle chvíli královské rodině asi největší službu. Čili pokud chcete někoho adorovat, doporučuji adorovat princeznu Anne, nikoli princeznu Kate. I když ji samozřejmě držíme všichni palce, stejně jako všem, kdo se léčí rakovinou. A to ještě znova říkám, že ona má alespoň privátní péči, kterou si tady většina lidí nemůže vůbec normálně dovolit. Tak jo, mějte se hezký den a zase se těším u nějakého dalšího videa, slibuju, že budu natáčet teď víc pravidelnější videa. Ještě bych vás chtěla poprosit, pokud máte nějaké téma, které chcete rozvinout, tak mi, nebo o kterém chcete informovat, nebo abych o něm něco natočila, tak mi řekněte, protože já u některých témat si nejsem jistá, do jaké míry vás vlastně zajímají nebo ne. Protože tady třeba u tématu královská rodina mi potom lidé psali, že pořád se tady píše o Kate a královské rodině a tyhle a tohle téma, co jste třeba napsala, tak vůbec se tady jako o tom nikdo nezmiňuje. Já teda taky hodně témat nezmiňuju, ale to je většinou tím, že si třeba říkám, že to nebude v Česku nikoho moc zajímat. No, takže tak. Protože ono to je někdy hrozně relativní, tady některá témata hodně jakoby rezonujou a v Česku vlastně, když potom třeba i mluvím tváří tvář s někým, tak vlastně zjistím, že jakoby v Česku to tak úplně někoho nezajímá. Jo. A já to třeba považuji jako za zásadní nějaké téma. No. Takže to se tak někdy jako stává, stejně jako třeba v Česku řešíme nějaké věci zásadní, ale tady v Británii to prakticky nerezonuje. Teď jsem zrovna mluvila, jsem byla v jednom obchůdku a jsem mluvila s pánem Angličanem a on říkal, a ten akcent, já ho nemůžu vůbec poznat. Já jsem říkala, no ten je z České republiky. On říkal, a Česká republika, jo, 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 tam máte ten levný alkohol. Tam spousta mých známých tam jezdila do Prahy, vždycky na ty bachelor party. Já jsem říkala, no to jezdí asi pořád, sice tam je inflace, už je všechno trošku jako dost dražší, ale ve srovnání tady pořád ten alkohol je teda levnější, tak to jako nechcete zrovna, říká se, že jo, že máme, že v Česku je levnější pivo než voda. No, tak jsme slavní, samozřejmě rezonují témata, i když není to zrovna nějaká věc, kterou bych naší zemi chtěla proslavit, byť samozřejmě výrobcům třeba piva
držím vždycky palce, nebo komukoliv, kdo třeba se dostane na britský trh z Česka, nebo kamkoliv expanduje, jako fakt skvělý, ale nechcete tohle zrovna slyšet, že jo. No tak chcete slyšet jako něco jiného třeba o té zemi, no ale... No možná je to lepší, než poslouchat třeba, jo vlastně, jo, vy tam máte toho premiéra, který jezdí vždycky tam do Ameriky a jede tam do CIA centrály. Což by snad ani Rishi Sunak neudělal. A že ten už má teda na svým kontě hodně slušných jako přešlapů. Já to snad ani, já tohle nemůžu komentovat. Já budu muset, já chci komentovat jiný v Česku a si říkám, ne, nebudu to dělat. Nebylo by to pozitivní video. Mějte se hezky, hezký den vám přeju, jedině z Londýna.